Čau, vítejte u Minecraftu IC2 s Honzou. Honzou, tady Honza a druhý Honza se možná ozve. Uvidíme, pozdraví aspoň, asi se mu nechce. Tak já bych vám chtěl ukázat hlavně to, že jsme totálně přestavěli náš barák. No je svůj čas, já jsem si nechal, ale Honza musel totálně přestavit barák, protože jak si zvětšili protekt a mohli jsme akurát stavět na tom protektu, ale nemohli jsme se dostat do přístrojů, do beden, takže jsme museli totálně ten jeho barák zbořit, úplně celý ten dřevěný, pokud si pamatujete z minulého dílu, jestli ne, tak se na něj podívejte. Tak to úplně zbořili a tady jsme postavili ho zase dělat takovou přístavbu. Alarm jsme zachovali, tady má bedny, tady máme barely s věcma a tady hodně přístrojů, kompresory, extraktory, induction furnace, macerátory, implosion kompresor, industrial blast furnace, industrial elektrolyze, centrifuga, plate bending machine, prostě máme skoro no, možná všechny přístroje, no určitě všechny, co potřebujeme k životu. A já si musím vzít jídlo. Tak, u mě se to, jak vidíte, moc nezměnilo, akorát jsem přemístil hodiny a tady jsem trochu rozšířil taky můj počet mých spotřebičů. Udělal jsem si kompresor, industrial elektrolyzer, extraktor, přemístil jsem koš a jsem si dal zábranu. Jinak nic moc u mě novýho. Honza mi píše, až jdu na spawn. Proč nechce, když se bojí písla, to víte. Takže spawn udělali nový. Hezky tady udělali hlava jasa. Hlava nový. Tak to teda dobře udělali. Spawn je nový, pěkný. Jsem si dělal další takovou hračičku. A tak na druhé straně to si dělat. Ale to hodně ne? Já bych řekl, že to asi... No, podíváme se. To má taky jenom z těch pek, když je 14 už to vydám, má taky jenom z těch pek. Pojítím se teda suroviny nějaké nové. No, zkouší to rozbit. On to rozbil. Tak, to je dobrý. No, tady je spíš víc zombíků. A tady si můžu, to je víc říct. Zase písek, ale my si tady budeme pískovec, a tady budeme si nějaký pískovec. No tak. No, je tu pískovec, budeme si nějaký pískovec. Je tu celkem, máma mi to zvětlit. No tak to udělali dobře. To je dobré řešení. Co musím udělat?
tady je co, tady je. Tak, já se ozvu, už mě to nebaví mlčet, tak jsem si dělal z vás trošku srandu. Jo. A to dřevo, to jsem ještě tak neviděl vymyšlený, ale dobře to udělali. Jo, on říkal, že aby se nemusel sázet stromy, já jsem se bavil s tím buildrem, takže to udělá takhle. Je to lepší řešení nejspíš. No, určitě, protože hlavně to je zrychlí to těžení. A nemusí se sázet blbý saplingy No, stromů. ohledně to zrychlí to těžení hlavně. To je to. To těžení, to vlastně... Dřeva budeš mít haldí, to vymyslíš hodně dobře. Já dám zase háčko a půjdeme se domů. A já myslím, že ještě bych vám mohl dodat. Jak víte, určitě tady options, recipe mod a klikáte, ukazuje, jak se co kraftí. Tak, dal jsem si Night Vision, ale jestli to, jo, nedal jsem si Night Vision, tak. A jak vidíte, Honzu dům nahradil tady farma na mízu, jak to říct, na sůl, asi ještě máte ze stromu. Tady se to dá pobrat. Mám tu speciální, to je vlastně na zahradničení nástroj. To poberu. A potom ráda dejte to do extraktoru. Sice vám to kraftění vám ukáže, ať to dáte do pece, ale dejte to do extraktoru, ten vám to udělá tři, pec by vám to udělal jenom jeden. Pec by vám to jenom udělá jenom jeden. No to stačí, já to můžu hodit do extraktoru. Tady jsem chtěl krávku do díry, ale ona jak si tam zůstala. On za taky dovnitř, ne? Tak, tady mám to, tady to mám. Extraktor. Install elektrolyzer, no co vlastně, jestli jste někdy natěžili v netheru nějakou tu rudu, takové ty zlaté vypadá, no tak to je vlastně dodáte do elektrolyzeru, nevím, proč tyhle dva poslední to nechalo být, a ono to udělá vlastně, pilit udělá jedno železo a dva sulfury, dvě síry, a ještě je taková zinková, to je nějak šrapnel, nebo jak se to jmenuje. No to prostě nemůže otevřít, protože ono teďka zase se to, ty bedny se jaksi zamítají sami a už nejdou odemknout, což je celkem dobré. A jdem to odemknout. Tak těžko říct co, tady máme tu, někdo mi tady udělal závěsí. Tady mám kabardy, ale to už znáte, prostě kdo tam má to. Já myslím, že to stačí. Jo, Honzo? No, tak to je celkově jedno. Pro dnešek to myslím stačí, já se s váma loučím a doufám, že se zase někdy sejdeme. Já, Honza a Honza, se zase sejdeme u Minecraft X2 s Honzo a Honzo. Takže čau. Okay.